4 600 000 korun rozdělil Olomoucký kraj na výstavbu, obnovu a vybavení dětských dopravních hřišť. Jde o nový dotační program, který hejtmanství vyhlásilo letos poprvé. Naše myšlenka byla podpořit výstavbu nových dětských dopravních hřišť, ale určitě také dovybavit ta, která už existují a mají nějaké problémy. My jsme původně tam dali alokaci 3 miliony korun s tím, že to zkusíme, ale těch žádostí se sešlo hodně. Ta částka požadovaná převýšila 10 milionů korun, proto vedení kraje ještě navýšilo tu alokaci ze 3 milionů na 4 miliony 600. Jedním z úspěšných žadatelů je město Mohelnice. Na první etapu rekonstrukce dopravního hřiště získalo krajskou dotaci 700 tisíc korun. Začneme střechou, protože máme střechu, která má ještě asbestovou krytinu, takže to je, jako bych řekl, ta největší položka a potom samozřejmě to jsou ty části, které jsou s tím zázemím spojené. Různé ploty, různé povrchy, fasáda a tak dále. Dopravní hřiště je umístěno na okraji Mohelnice v zalesněném prostoru turistického kempu. My jsme v loňském roce tam opravili povrchy toho hřiště, ty asfaltový, nalajnovali jsme to. Využívají to jednak jako naše děti a děti, které prostě jsou z okolí, z mikroregionu a je tam teda celkem velký zájem i od těch hostů, třeba toho kempu a tak dále, takže to dopravní hřiště je tam jako hodně využité. Největší dotační položka 1 750 000 směřuje do Zábřehu. Jedná se o zbrusunové dětské dopravní hřiště v Zábřehu na Moravě a potom významná vlastně rekonstrukce dopravních hřišť v Prostějově. Město Prostějov získalo finanční příspěvek 827 tisíc na nové zázemí pro šatny, dílnu, půjčovnu sportovního vybavení a skladovací prostory. Tohle vlastně pokrylo přes 3 miliony korun, takže ten milion korun se potom rozdělil mezi ty ostatní žadatele. Například na nová malá dopravní hřiště, která vzniknou v obcích, konkrétně v Bělé pod Pradědem a Písečné na Jesenicku a ve Vícově na Prostějovsku. Na každou stavební akci uvolnil kraj 200 tisíc korun. Podobnou dotaci získali i města Hranice a Uničov. Někteří tam měli opravdu malé částky na, buď chtěli vybavit novým semaforem dětské dopravní hřiště, anebo chtěli dobývavit koloběžkami. Tady ty věci se asi podaří dokryt. Třeba Ruda nad Moravou, Štemberg, Přerov, Javorník nebo Loučná nad Desnou. Celkem Olomoucký kraj pro letošní rok podpořil výstavbu, obnovu a vybavení dětských dopravních hřišť ve 14 městech a obcích regionu. Olomoucký kraj chce vytvořit systém ochrany tzv. Měkkých cílů proti teroristickým a závažným násilným útokům na svém území, aby posílil bezpečnost na veřejných prostranstvích, při hromadných akcích i ve školských zařízeních. Získal už na to státní dotaci. Jedná se o projekt ministerstva vnitra. My jsme ten projekt projevili zájem, přihlásili jsme se do něj a byli jsme úspěšní, takže máme vlastně dvě dotační podpory. Jedna podpora je na projekty měkkých cílů v obecné rovině, to znamená veřejná prostranství a podobně různé akce. Tam je to 1 090 000 korun. Hejtmanství bude ve spolupráci s městskými samosprávami vyhodnocovat ohroženost náměstí a objektů veřejné správy ve 13 klíčových lokalitách. Jsou to vlastně obce s rozšířenou působností Olomouckého kraje, jako je například Hranice, Lipník, Konice, Štemberg, Šumperk, Olomouc, Litovel, Mohelnice, Jeseník, Zábřeh, Uničov. Plus Prostějov a Přerov a v krajském městě ještě prostor před vlakovým nádražím a budovou krajského úřadu. Budeme v podstatě dělat analýzu vlastně možného ohrožení v podstatě nebo nějakého nebezpečí teroristických útoků, které by mohly vlastně vzniknout nebo by mohly nastat. A druhá rovina je bezpečnost ve školách, to je 1 140 000 nebo 150 000 korun a tam se zase jedná o to, abychom měli bezpečí v těch našich školách, ve všech školách v Olomouckém kraji. Jako modelové příklady se prověří ohroženost 19 vybraných škol a školských zařízení, které zřizuje Olomoucký kraj na Jesenicku, Šumpersku, Olomoucku, Prostějovsku a Přerovsku.
Zase by to byla spolupráce vlastně s těmito školami, vlastně po případě zjištění vlastně nějakých možných rizik, vlastně, které by mohly nastat v obětech těchto škol, a už je to napadení v podstatě palnou zbraní nebo chladnou zbraní. A vždycky ty projekty mají za úkol posoudit současný stav, udělat analýzu toho stavu jako takového, navrhnout řešení, jednotlivá operativní řešení a potom také semináře různé a vzdělávání v této oblasti. Tento projekt vlastně bude realizován do konce letošního roku. Vlastně děláme to ve spolupráci s Policií Českou republiky, s Hasičským záchranným sborem Olomouckého kraje. Jeho výstupy mají být využity jako podklady v další etapě pro konkrétní investice na zvýšenou ochranu veřejných prostranství, objektů veřejné správy a škol v Olomouckém kraji.